Takže přicházíme ke Střekovské vyhlídce, která je tamhle. Jsme tedy nad Ústím nad Labem. Celý je to tady krásně sesekaný, srovnaný. Je tady několik sezení. Takto na vyhlídkách. Do třech stran vlastně nad řeku. A na druhou stranu do takového toho horského hřebene, který tady je. Tamhle máme tu vyhlídku, která je v podobě takového kamenného sloupu. Jmenuje se to tady Malé sedlo, protože se nacházíme nad Novosedlickým náměstím. Škoda, že nevím, jestli tady někde bude o vyhlídce něco napsáno. Bylo, ale je to zničený. Výstup na rozhlednu, nahývání, prolézání není povoleno, takže jinak tady toho víc není. Každopádně kolem toho kamenného sloupu uprostřed vedou takto dřevěné schody venkem. Vyhlídka je odhadem nějakých, abych to nepřepísk, 12-14 metrů vysoká. A jsme nahoře. Tady vypadá, že bývá vztyčována i nějaká vlajka. Tady je pohled do údolí Labe na Ústecké mosty, na tu loučku, po které jsme přišli, tamhle pohled směrem k hradu Střekov a tady naproti do toho pohoří. Takže Střekovská vyhlídka.